My se nyní nacházíme ve velkém, nedávno, můžeme říci čerstvě, rekonstruovaném divadelním a současně kdysi i koncertním sále zámku Jezeří. Je zajímavý tím, že je oválný, půdorysně je vlastně takto vložen do té architektury tohoto křídla. A je to sál, který prostupuje dvě patra a souvisí s barokní přestavbou zámku přelomu 17. a 18. století. My se o něm vlastně asi nejpodrobněji dozvídáme při takové spíše smutné příležitosti, kterou byl celkový požár zámku v roce 1713. To, že tento sál je oválný, je určitá zajímavost i z hlediska architektonického, protože s takovýmto oválným tělesem vloženým do zámecké budovy se setkáváme až většinou o několik let později. Koncept je jinak typický pro význačného barokního stavitele Giovanniho Battistu Aliprandiho, s jehož jménem mimochodem hypoteticky je tento sál někdy také spojován. Tento reprezentativní prostor zažil dvě významné etapy. Jednak to byla etapa barokní, kdy ten sál asi sloužil převážně jako společenský, možná i koncertní, ale ta druhá etapa nastála s jeho klasicistní úpravou, která je vlastně spojena se jménem Josefa Františka Maximiliána z Lobkovic, a to s počátkem 19. století, kdy vlastně tady na zámku Jezeří rozkvétá hudební život. Ještě před několika lety by to byl asi velmi smutný pohled, protože tady bychom hleděli na holé stěny, místo vlastně balkónu by tady byly torzální konzoly s masivními betonovými podpůrnými prvky a celý ten sál byl v dezolátním stavu. Pozůstatky ozdobného zábradlí byly již před desetiletími demontovány. Ve velmi špatném stavu byly štukové prvky, římsy, jejich konstrukční prvky, a upřímně řečeno, s tím to souvisí vlastně s osudy zámku, které měl ve druhé polovině 20. století. To znamená, že v důsledku neúdržby byly i nosné konstrukce zasaženy hnilobou, vlhkostí a také dřevokaznou houbou. A my jsme nyní vstoupili na ten rekonstruovaný a restaurovaný obvodový balkón. Dnes vše vypadá tak pěkně, ladně, uspořádaně, ale vůbec nebylo jednoduché tu rekonstrukci těch volutových konzol provést.
Každý z těch betonových ramenátů měl totiž jiné rozměry, které samozřejmě, i když jsme měli k dispozici historické fotografie, tak vlastně rozměrově ne zcela odpovídaly těm původním konzolám a bylo nutné vlastně při té rekonstrukci přizpůsobovat vlastně každou tu konzolu tomu betonovému vlastně ramenátu, do kterých se nedalo vlastně nějakou korekcí zasáhnout, protože by došlo asi ke statickým problémům. Takže už při tom modelování bylo nutně nejen v souvislosti s fotografiemi, ale i v souvislosti s danými rozměrovými možnostmi korigovat ty tvary tak, aby to na ten betonový prefabrikát sedlo. Nakonec se to povedlo, ale dalo to veliké množství úsilí.